Tady máme trošku něco jiného, je to Fabie Rizová třídy 11. Ano, tohle auto možná občas ani uslyšíte na RZK. Zemědělský zvuk, poctivý zemědělský zvuk. No. Všem, o to víc to jede, o to víc to jede. Tak ať se daří. Takže už jsou odradě Martin Lehký a jako potál. Škoda Fabie a tady jí třída 11. Thank you.
třídy této kategorie, a to jsou Martin Lehký a Jakub Kotal. Jo, obsadili 24. místo absolutně. Jedna desáté v release sprint sérii a zejména tady třetí ve třídě dená, za které právě dostávají poháry s rukou zástupce ředitele Ladislava Petráše. Takže třetím nejrychlejším turbodýzlem byla tahle červená Fabie dneska tady ve Vyškově. To nás hrozně těší a to nás baví. Takhle vysoko bejt je fajn, ale kluci dneska měli nějaký úplně neuvěřitelný tempo a vůbec nechápu. A nebylo možné na ně vůbec reagovat, bylo to strašný, ale desátý místo je vlastně super s TDIčkem, ale oni jsou asi... Martin Lehký, Jakub Kotál, no a teď hned ty, který jsou nejvíc vedlá.